Čaute lidi, je tady Ondra YouTube Games a dneska tady budeme točit trickshoty v Minecraftu, vidíte, tady s troška modama a jdeme dělat ty trickshoty. První jsem si tady pro vás připravil jako prostě jako jednoduchý brýzlebrč, jako mě vůbec jako osobně vám říkám, že nejde, vidíte to snad. Tak, musíte takhle vyjít a já vám prostě nedoporučuji dělat nějaký úplně drah kliky, cheater kliky, prostě cheaterovat. To vám teda nedoporučuji. Já vám doporučuji si to prostě, já vím, je to těžký. Prostě se načasovat ten blok, takže třeba jdete takhle. Jako musíte tam ten blok položit a pak prostě úplně udělat tohle. Já nevím, jestli to slyšíte, ale prostě že uděláte to, ale musíte si to naměřit někdy nějak tahle. Takhle. Stáhněte si když tak Optifine na stránce, který vám dá v popisku. Vyberte si tam jakoukoliv verzi, to vám umožní, když máte Cčko, si takhle to přiblížit. A nebo Cape. Co můžu třeba reloadnout, jako. Co reloadnu. Takže 15 sekund to bude. Tak, je to. Done. Back to game. A musíte prostě udělat. Už to třeba nepovedlo, ale zase ne. Já říkám, já v tom nejsem zase takový master. No jo, už je to vidět. Jo, teďka se mi to třeba povedlo. Takže musíte jako trénovat hrozně moc a když se ptáte, prostě mám tam písek, že se mi to prostě líbí, no. A trickshot číslo 2. Prostě taky vám vadí, když to ještě speed visualizujete a ne, já jsem spadl, ne. A pokud vám někdo třeba zničí postel na Bed Wars, tak já vám umožním, prostě já vám řeknu, jak speed visualizovat jako profík a nebejt profík jako. Ještě tady vám ukážu Moonwalk, pak vám ukážu ten Grizzly. V Moonwalku musíte prostě držet S-ko a mačkat D-čko. To musíte dělat a ještě se teda naučit klikat, no. Což mě nejde moc klikat. Jak vidíte třeba tady to jsou moje největší skilly, počkej. Naště drag klik mi bude víc, no. Jako ne drag klikujte nikdy při bridžích, to se nevyplácí, maximálně tak butterfly klikujte. A takže teďka vám ukážu ten speed bridge. No, že prostě, nejde vám to takhle, prostě spadnete. A jste hrozný dub třeba ve speed bridge. No hned poradím, jak na to. Prostě musíte si prostě umokřit trošku prst. A pak si ho malinko otřít, aby byl takový prostě jako mazlavý prostě, nebo si takhle o stůl dělat, prostě takhle třete rukou o stůl. A pak se vám to prostě jako o nějaký dřevěnej. Takže si držete o něj rukou. Musíte říct jako, položte na něj takhle ruce. Prostě ne takhle, prostě položíte na něj ruce. A opět držete. A pak se vám ty ruce trošku jako udělají na to. A pak když přejdete takhle po myši pomalu. Vidíte? Tu přijíždím a mám asi 7 CPS. Tomuhle se jako říká drag click. A pomáhá to v hodně metodách. Třeba při drag klikování takhle můžete speed bridgeovat, to taky jde. Vidíte, že mám přes CPS opravdu drag klikuju. Někdy se vám stane, že spadnete, protože já si prostě tu myš nedržím, já prostě ji mám jenom položenou a takhle tím prstem drag klikuju, jo. Takže někdy se vám může stát, že spadnete. A pak když chcete udělat to jako to nahoru, že chcete, jak vidíte, jak to tady mám třeba, dívejte se tady. Tak mám to najednou nahoru. Prostě můžete se klikat jak chcete, ale prostě tím normálním klikem to úplně nedoporučuji.
A prostě třeba drakonky nebo butterfly. A jako nesmíte dělat butterfly a myslíte si, že jako pojedete prostě drrrr, to teda ne. Oh, tyko jsem to třeba povedlo. To teda ne, ale musíte prostě takhle butterfly klikovat a furt prostě střídat, jak držíte to S, tak držíte ten shift prostě. A nebo prostě, nebo udělat double click, to se dělá tak, že prostě na myš takhle dáte dvě ty a tak jeden prst se dáte vejš a prostě kliknete tím nižším a pak jako spadne ten druhý. Vidíte, mám 4 CPS, nějak tak, no 5. A dívejte se, že fakt je to doopravdy double click, hele, tady to jsou dva bloky a počkat, tady jsou dva bloky a tohle jsou bloky, říkám, a jako někdy se vám ten double click úplně nemusí vydařit, ale mně se to třeba povedlo. Prostě musíte to udělat rychle, ne že uděláte jedním takhle dolů a pak ještě pořád tím druhým, musíte prostě takhle mít a ví? Prostě úplně. No, takže to je double click. A ten double click jako taky můžete používat ve bridgech. Já třeba ho používám ve speed bridge, ten double click. Vidíte, jde mi to s tím nejlíp. Ještě drag klikováním to jako jde. Mě docela dobře. A teďka už tam používám jeden prst, takže to se nevyplácí. A teďka s drag klikováním vám ukážu. Tak tohle s drag klikováním. Teďka s cheater klikováním. S cheater klikováním to jako vůbec nejde, to má tu pestuhlou ruku a nejde to jako. Ale někdo se mi to třeba povedlo, no, tady, že to nejde. Jako jde to, ale musíte se to prostě učit. Ne, nepodvádějte, nestahujte si nějaký prostě blbý edy na myš, třeba, že vám to milion CPS. Nekupujte si třeba, já nevím, trojklikovou myš, to je vám úplně k ničemu. Akorát to stojí víc korun, takže jedině se stačí naučit klikat a už budete umět všechny bridge. Ale na ten Breezly Bridge, na tady ten, co vám teď ukážu, to vám asi úplně normál klik, ani butterfly moc jako nebude stačit. Maximálně tak normál, když si ho načasujete, no, teďka se mi to povedlo. A musíte prostě mít třeba 20 CPS. A prostě takhle si tam namíříte už co nejvíc nahoru takhle třeba. A prostě klikáte, co nejvíc. Právě, že to je hrozně těžký se to naučit. A nebo si ještě můžete stáhnout Xmouse Button Control, který máte taky v popisku. To když si tam, to si tam můžete nastavit blok tlačky, jo. Si tam můžete nastavit třeba na kolečko, aby kdybyste přijeli přes kolečkem, aby vám to dalo na první 40 CPS. Mám pak ten brčku jde líp, ale stejně to s tím moc nejde. Takže jak říkáte, proč dělám tohle, že třeba když jdete takhle, tak tady je jakože ostrov, jo? A prostě vy takhle jdete z nakupování třeba z Bed Wars a chcete se postavit k modrý, k nepřítelovi, takže nejdřív vám doporučuji se takhle položit blok, pak se na něj vystoupit, pak začít jakýmkoliv bridgem, třeba i normál, tímhle Speed Bridgem, anebo to až Breezly Bridgem, jelikož ten mi vůbec nejde, tak mám úplně Breezly Bridgeva, nic neukážu, moje skilly, no. Někdy se mi to trošku povedlo, třeba 4 bloky. No, jako jsem třeba položil 4, ale jako s tím Breezly Bridgeváním to jako doporučuji, ale to třeba na Skywarsy. Můžete si hele bridgeovat, jak chcete, ale mi to prostě nejde tady to bridžování, tady to prostě Breezly. Prostě to je tak těžký třeba. No když máte Xmouse Button Control, tak ne. Ale prostě můžete bridžovat, jak chcete.
Takže teda navržujete tedy z toho vašeho ostrůvku nějak. Tady je ten váš ostrov nějak tak, jo. Tady to je váš ostrov nějak. A vy bridžujete, jak říkám. Tam takhle, přijdete k vašemu ostrůvku z Bedwars a chcete se postavit na druhý. A chcete jako, aby vás, aby pak se nadstavil víc a nezabil vás. Jen takový malinký tip. Položte sem blok, jak jsem vám říkal. A pak prostě jeďte jakýmkoliv bridgem, jakýmkoliv klikáním. A vždycky takhle se třeba v 50 blocích zastavte, udělejte tohle. A jako můžete to dodělat klidně rychlejc, ale třeba takhle jako, podívejte se na mě, krátká ukázka. To se mi nepovedlo. Že jako vážně, mě moc tato Minecraftu to klikání jako moc nefunguje. Prostě jedete. Když se zastavíte, jako prostě pustíte úplně shift. Místo shiftu, ale zmáčknete mezerník. Takhle třeba, no. A prostě jedete dál, jedete dál. Tak zase mezerník. No, někdy se vám to nevydaří. Když nejste tak dobří. No jo, takže jdeme na další bridge. Jestli se chcete naučit tenhle, jak dělám skoro v každých videích, tak je to jednoduchý, ale být váma bych neučil úplně jako doslova telebridge, to znamená, že to je tohle ten telebridge, no ale to znamená, že prostě úplně ani nedržíte shift a prostě jo, jako taky to jde, vidíte, sám i já, když mi to klikání jako moc nejde, tak to zvládám, ale nedoporučuji vám to, protože jak ta cesta vypadá, jak úplnej prd a ještě takhle spadnete. Takže doporučuji vám bridžovat jakože takhle, jako položit, udělat jako trošku za začátek speed bridge, uděláte tohle, pak jako takhle nahoru, ještě takhle nahoru a prostě jako držte shift a až položíte ten blok, tak místo toho shiftu zmačkněte mezerník. Puste úplně, jako držte S a Dčko a shift. A položte blok a všechno puste a musíte zmáčknout mezerník, jako položit blok, všechno pustit, zmáčknout mezerník, položit blok. Položit blok, všechno pustit, zmáčknout mezerník, počkej, položit blok, položíte blok, všechno pustíte, zmáčknete mezerník, položíte blok. Najdete si na kraj, jako tak si to můžete dělat až do nekonečna, vidíte, že já to dělám docela rychle a furt nepadám. Jakože je to bezpečnější. Jako, když se to naučíte, tak vám to pak půjde líp prostě. Vidíte? A porovnejte, co je hezčí, jestli od začátku, od tady toho, od tady ty čáry, tohle, anebo tohle. Napište mi schválně do komentářů, co se vám líbí víc. A ještě vám teda naučím jeden bridge, a to je ten normál. Sice jo. Říkáte normál, to je jednoduchý, držíte shift a jedete. A tady to je třeba špatně. Tady to je třeba jako úplně špatně. Když chcete bridžovat normálem a nechcete bridžovat takhle pomalu, tak držte zase shift, Sko a Dčko, držte, ať se vám to udělá takhle jako na speed bridge a prostě jedete. Vidíte, je to asi rychlejší. O trochu, dívejte se, tady to je tohle. A tady to je tohle. Sice jo, není to o moc rychlejší, ale jako bridžovat se s tím dá. Takže pokud se vám tady to bridžovací video líbilo a chtěli byste ještě další, tak nezapomeňte na like. A jestli vám video pomohlo, napište do komentářů, pomohlo mi. A zatím ahoj!